Dobrý den, já děkuji za pěkný uvítání a za pozvání. Jmenuji se Honza Cibulka, pracuji v Českém rozhlase v oddělení datové žurnalistiky. Zrovna dneska jsme vydávali velký článek o konspiracích, takže jsme se možná slyšeli na Plusu nebo na Radiožurnálu, ale o tom tady dneska úplně mluvit nebudu. Budeme se věnovat soukromí online. Já jsem se tady k tomu tématu dostal tak, že vlastně učím o pár ulic vedle na FSV, začínající novináře a máme tam na bakaláři předmět, který se týká nějaké novinářské kybernetické bezpečnosti. Tohle bude takový jako velmi povrchní výtah z něj a podíváme se trošku na to, co tedy o nás vlastně jde najít online. Podíváme se na to, zda něco z toho je problém nebo není problém, on to asi každý bude mít trošku jinak a pak se podíváme na to, co se s tím tak trošku dá dělat. Jak říkám, není to žádný jako úplný výčet, vybral jsem jenom vlastně nějaké takové jako zajímavosti. Budu to tady prezentovat z takové velmi jednoduché prezentace, kde ovšem na všechno, o čem já tady budu mluvit, jsou odkazy. Ta prezentace je volně dostupná, asi kolega ji nějak nazdílí nebo prostě zveřejní, takže pak, kdyby vás to zajímalo víc, tak si to můžete sami proklikat a podívat se na ty věci, které by vás třeba zajímaly. Tady mám samozřejmě špatně datum, nicméně je tady na mě e-mail, to znamená, kdybyste měli ještě třeba potom nějakou otázku, samozřejmě lepší se bude zeptat teď, nicméně pokud by vás něco napadlo potom, tak mi klidně napište i e-mail. Tak. Tohle je takový poměrně cizí termín s těma dvěma X, ale v zásadě to znamená, to doxování v úzovkách, že o vás někdo zveřejní nějaký velký balík osobních údajů online. Je to fenomén, který přišel k nám do Česka z Ameriky a často je to nějaká forma pomsty. Někdo se nám nelíbí, co třeba říká online, tak se dáme s kamarády dohromady, pozbíráme o něm co nejvíc informací, které jsou třeba samostatně veřejně dostupné, ale tím, že je dáme na jednu hromadu, tak najednou je to balík vlastně velmi nepříjemný a ten zveřejníme. A je to něco, co je vlastně na pomezí legality, jak jsem říkal, přišlo to ze zahraničí, ale my to dneska používáme i vlastně na těch našich kurzech, které děláme pro novináře, že říkáme, pro začátek je dobré se podívat, co vy sami o sobě, vy se postavíte do role toho útočníka a sami o sobě se pokusíte něco zjistit online. A to si myslím, že je jako i super cvičení pro každého dalšího, který si třeba říká, dobrá, mě to soukromí online zajímá, chtěl bych se o tom něco dozvědět. Ten začátek je, tak kdybych já si sednul k počítači a chtěl sám o sobě něco zjistit, jak bych to udělal? Občas nám někdo napoví, kudy třeba vede ta cesta. Měli jsme před několika týdny takovou mediální akci, to probouchalo, datové schránky a zveřejňování adres v seznamu datových schránek. Zeptám se, kdo z vás má datovou schránku? Poměrně dost vás, že jo? Někteří z vás ji mají nedobrovolně, protože prostě máte živnostenský list, a tak jste ji dostali, co vám to líbí nebo ne. A že jo, kolem toho byla nějaká taková debata, zdali by tedy ty adresy u datových schránek měly být online, protože když se podíváme tady na ten web, který je normálně veřejně přístupný, spravuje ho tuším ministerstvo vnitra, respektive dneska už je to ta digitální agentura, a tam zadáme něčí jméno, tak nám to najde jména těch lidí, najde nám to u nich nějaké jejich adresy. A tady jsou vlastně. Co se s tím dá dělat? Že? Nabízí se ta otázka. Co když se mi nelíbí, že třeba já jsem jeden tady z těch Janů Cibulků a někde se tady nachází moje adresa, třeba nechci, aby tady byla. V případě, že máte datovou schránku, řeknu, ze zákona, to znamená, že jste ten živnostník a prostě jste ji dostali, tak špatná zpráva je, že s tím nemůžete dělat vůbec nic. Prostě zákon je nastaven tak, že ta informace je veřejná. A ač nám třeba ministr pro digitalizaci, vicepremiér pro digitalizaci a ministr ministerstva pro místní rozvoj a zároveň také vlastně ten nadšéf, ten ministr, pod kterého spadá dneska ta digitální agentura, tak říká, že si myslí, že tohle je zásah do soukromí těch lidí, ale prostě zákon je zatím takový. Povede se nějaká debata o tom, zdali se ten zákon nezmění, nicméně ke dnešnímu dni prostě platí, že pokud máte datovou schránku, ze zákona, tohle jsem já, tak prostě máte adresu online, protože já mám živnostenský list. To bohatě stačí. Nepříjemný. OK. Je zajímavý, že tohle to vlastně získalo nějakou mediální pozornost, protože to není nic novýho. Řešili jsme to tady před 3 týdny nebo měsícem, že se to řešilo online a vyjadřovali se k tomu všichni ministři, ale informace o podnikatelích a o držitelích datových schránek jsou online
myslím, že už více jak dekádu, roku 2011, 12, možná 8 dokonce, takže je to docela dlouho. A nebavíme se jenom tady o té adrese, té fyzické podnikající osoby, protože konec konců vy, když si změníte to místo podnikání, tak ta stará adresa zmizí, objeví se tady ta nová, můžete si třeba za pár korun zaplatit takové to virtuální sídlo, kam si můžete přepsat tu adresu a najednou tady budete mít prostě nějakou adresu nějakého velkého domu v centru nějaké Prahy, Ostravy nebo něčeho takového, kde bude spousta dalších nějakých obchodních společností a budete tam zároveň vy a ta vaše adresa tedy nebude v tomhle případě veřejná. Ona ale bude veřejná úplně někde jinde. A když se budeme pořád držet těch živnostníků, tak tohle je web, který je daleko starší než datové schránky, dělá Ministerstvo průmyslu a obchodu a je to web živnostníků. Je to seznam lidí s živnostenským oprávněním. Podstatné na tom je, že pokud tady máte ten živnostenský list, tady prostě musíte být také. Já si tady seberu své rodné číslo, budu to prostě předvádět na sobě, ať nešlapeme po soukromí někoho jiného. Já si ho tady hodím. Samozřejmě můžu hledat i podle jména, můžu dokonce hledat podle adresy. A tady mě máte. Jsou tam ty samé informace, dobrá, tak nic navíc jsme se nedozvěděli, to není tolik moc. Tak se třeba podíváme na údaje bez historie. Tady se to načte a najednou už nám tam jedna informace přibyla. Už vidíte moje datum narození. To je hned tady pod mým jménem. To v seznamu datových schránek není, nicméně je tady v seznamu živnostníků. Zároveň jsou tam informace o tom, které živnosti já mám zapsané a od kdy. Nic dalšího tam není. Dobrá, ale teda už k tomu mému jménu a k nějaké mé adrese podnikání tam přibyl to datum narození. A my si to ještě trošku zkomplikujeme, protože pokud se podíváte na ten web, ono to půjde i zvětšit, abych vás tím netýral, tak vidíte, že jsou tam údaje bez historie a pak jsou tady údaje z historií. Tak se podíváme na ně. No, a tady je toho najednou vidět víc. To datum narození zůstalo stejné, jméno zůstalo stejné. Nicméně je tam vidět, že v minulosti jsem poměrně dlouho měl jinou adresu podnikání. Když tady člověk provede nějakou úplně základní aritmetiku, tak zjistí, že ta moje adresa podnikání byla zapsaná přibližně někdy v době, kdy jsem asi tak zletil. To znamená, že v té době jsem si tady pořídil ten živnostenský list. A tam nejpravděpodobnější místo, kde jsem tedy mohl být jaksi zapsán, protože k tomu, abyste si nechali zapsat nějakou adresu do živnostenského rejstříku, tak to musíte mít nějaký právní titul, nějaký papír, tak bylo bydliště rodičů. Které je tam tedy doteď? Jde to dát pryč? No nejde. Nejde. Ta informace prostě už dneska zůstane veřejná. Já bych dokonce mohl říct, mě to tak strašně vadí, že ta adresa, kde já jsem dřív bydlel, je pořád online, že já si tu živnost zruším. I tak tam ta informace bude viset další 4 roky na tom webu. To znamená, že si tím vůbec nepomůžu. A teď si tady bavíme o tom, že já to říkám jenom jako z nějaké své pozice, že prostě mám třeba adresu a datum narození na webu a že se mi to možná trošku nelíbí. Nicméně těch informací tam samozřejmě bude víc. Teď když tam vidíte, že když jsem změnil tu adresu, tak se tam napsala ta minulá. Co si myslíte, že by tak člověk ještě mohl změnit? A zůstalo by to tam napsané. Pro začátek třeba příjmení, že je takový nejtradičnější případ ženy po svatbě občas změní příjmení, tak tam zůstane viset i to staré a budou vlastně navždy spojitelné, tedy jak si s tou svojí původní dívčí identitou. Někomu to může být jedno, někomu to třeba trošku může vadit, ale zaslechl jsem tady nějaké šeptání v publiku a je to správně. Ano, jsou tam informace o tom, pokud člověk změní pohlaví, což je informace velmi citlivá a najednou bude viset online a nemůžete s tím lautr vůbec nic dělat. Můžete se stavět na hlavu, můžete zrušit živnost, můžete si stěžovat, ale tím, že zveřejnění tady té informace je prostě dané ze zákona, a ze zákona je dané, že tam budou i všechny historické názvy, tak pokud člověk projde změnou pohlaví, tak tam bude mít to původní jméno, pak tam bude mít dokonce to jméno přechodné, aby bylo úplně jasné, že tady šlo o změnu pohlaví a není o nic jiného, a pak tam bude mít tedy to jméno, které přijal po té změně pohlaví. Což je extrémně citlivá informace, jo, která zasahuje úplně do těch jako nejintimnějších oblastí života. A přesto prostě bude online a nemůžete s tím vůbec nic dělat.
Jsou tam informace další, samozřejmě pokud dojde ke změně čehokoliv z těch informací, které tady jsou, tak to tam prostě bude zapsané, od kdy do kdy byla která činnost zapsaná, a samozřejmě v případě, že člověk tu živnost zruší, tak to tam bude viset další 4 roky. I kdyby to tam neviselo, i kdyby toto ministerstvo třeba smazalo hned druhý den po zrušení té živnosti, tak stejně dojde k tomu, že ty informace tím, že takto jsou veřejně dostupné na internetu, nic to neomezuje. Existuje celá řada obchodních společností, které tady ty informace sklízí z internetu, ukládají do nějaké databáze a následně přeprodávají. My se tady nemůžeme dohadovat o tom, zdali je to nebo to není legální, bude to nepochybně nějaká šedá zóna přinejmenším, což nic nemění na tom, že se to prostě děje. A tady ty informace od nich mimochodem občas nakupuje i sama veřejná správa. Tak to jsme se odpíchli do toho živnostičení. Říkáte si, dobrá, já nepodnikám, nemám živnost, jsem prostě slušný, usedlý zaměstnanec. No, co tady máme dál? Pak tady samozřejmě máme obchodní rejstřík. A teď zase, nejsem podnikatel, nemám třeba obchodní společnost. Co by tady o mě mohlo být? Tak si třeba představte, že jste předsedou družstva bytového. To se leckomu může stát, že? Z mé generace moc ne, někomu staršímu spíše ano. A v tu chvíli, tím, že už jste na sebe tedy vzali ty starosti, tak ještě ke všemu jako bonus, jste statutárním orgánem toho daného bytového družstva. To znamená, že vaše informace zase visí v tom veřejném rejstříku. Nemusíte hledat ani názvem té obchodní společnosti třeba, ale tady ten rejstřík umožňuje vyhledávání podle fyzických osob v angažmá. Jupí. Tak. Dokonce tady můžeme vyplnit i datum narození, které jsme zjistili třeba z toho minulého rejstříku, a můžeme pokračovat dál lustrováním té osoby. Tady jsem, zase je tam ta samá adresa toho trvalého bydliště. Zatímco v případě toho živnostenského rejstříku jsem tam zveřejňuje jenom ta adresa zapsaná, to znamená, že v době, kdy si živnostenský list pořizujete a třeba si řeknete, helejte se, mně by se nelíbilo, abych měl tu adresu online, tak půjdete a rovnou si tady koupíte nějaké to virtuální sídlo nebo poprosíte kamaráda, aby vám dal svolení, abyste se zapsali k němu do zahradní chatky, kam jezdí prostě občas na nějakou rekreaci. Nicméně v případě, že tady jste zapsaní jako nějaký statutární orgán čehokoliv, to znamená třeba nějakého, řeknu, spolku, který se třeba snažil edukovat novináře v kybernetické bezpečnosti, tak tam už se zveřejňuje adresa vašeho trvalého bydliště. A prostě tam je. Zase je tam nějaký úplný výpis, to znamená, že se zároveň dozvíte, s kým třeba ten spolek existoval, s kým se ten člověk spolčoval. Zase ta informace je veřejná, zůstane veřejná i nějakou dobu po výmazu. A zase je to informace veřejná ze zákona, nedá se s tím vůbec nic dělat. Dobrá, nikdy jste neměli živnost, nikdy jste neměli firmu, ani se na to nechystáte, tak to jste schovaní, že? To o vás stát nic veřejně nezveřejňuje. O katastru nemovitostí už jste asi slyšeli. Všichni tady známe takové to nahlížení do KN, kde si můžeme potom, co opíšeme nějaký ten kód, tak si vypsat majitele nějaké určité nemovitosti. To je, jako jasně, musíte znát tu nemovitost, musíte vědět, o co vám jde. Můžete se třeba podívat, že, na tu adresu toho trvalého bydliště, kterou jsme našli v těch krocích předtím. Podstatné ale je, že to je jenom takový základ. Katastr má ještě placené služby, které nejsou nějak drahé. Ty výpisy stojí kolem 50 korun. A vy se můžete přihlásit tady tou cestou pro neregistrované uživatele. Pokud máte třeba bankovní identitu, tak se tam můžete dostat. A je tady kategorie oprávněné subjekty a přehled vlastnictví. Tady už bychom se museli přihlašovat nějakou tu bankovní identitou nebo nějakým podobným nástrojem. Nicméně, pokud bychom se jaksi dostali dovnitř, tak za 50 korun si můžeme vypsat konkrétního člověka, pokud známe jeho jméno, příjmení a datum narození. A získáte přehled o všech jeho nemovitostech evidovaných v katastru. Zase, informace veřejná ze zákona. Jako bonus součástí tady toho výpisu je rodné číslo. Já se tady podívám, jestli tady někde nebudu mít vzor. Ani katastr, najdeme si vzor. Výpis vlastnictví, kona. Já se, jestli nám pomůže Google. Tak, rozumím. Tak, výstupy z katastru nemovitostí, tady jsou vzory. A jednotky, přehled vlastnictví, a můžeme si to tady otevřít. Tady je nějaký vzorový přehled pro nějakého Luboše Jinu, který nejspíš neexistuje. Takhle to vypadá, tohle dostanete za 50 korun, tam se platí za každou stranu, můžete platit kartou,
A já to zase, bude to zvětšit? Ano. Tady vidíte, že tam je součástí i rodné číslo toho člověka. Takže pokud se budeme bavit o tom, že rodné číslo je tedy nějaká naše velmi soukromá informace, tak si nedělejte iluze. Jo, v rámci tedy toho výpisu z katastru nemovitostí je veřejné. Jako bonus, tady máte informaci o tom řízení, o zápisu, kdy ten člověk tedy tu nemovitost nabyl. Což je jenom nějaké číslo řízení, ale pokud bychom chtěli jít trošku hlouběji, tak se vrátíme zpátky. A jsou tady informace o průběhu řízení, kde už najednou vidíte, od koho to ten člověk nabyl. Tohle bude dalších 50 korun. Ne, jsou to dvě strany, to bude 100 korun. Tady se dozvíte, od koho to ten člověk nabyl a kdy. A to, co jako většinu lidí a i třeba kolegu novinářů překvapí nejvíc. Vy si v rámci toho výpisu můžete v rámci sbírky listin, samozřejmě po přihlášení a potom, co zaplatíte, tam se tuším platí jenom 30 korun za stranu, to je levnější, můžete získat takzvaný nabývací titul, což je typicky kupní smlouva. To znamená, za kolik jste to koupili, tu věc, od koho. Rozvedli jste se součástí, a třeba smírně jste se rozvedli a součástí to byla nějaká notářská dohoda, ta tam bude taky, udělení té nemovitosti, kdy ta vaše druhá polovička, nebo vy jste nabili z toho SJM tu nemovitost. To už jde docela hluboko, tady ty informace. Tak, a to se pořád bavíme jenom o tom, co o nás se věduje stát. Je dobré se na to podívat. Nicméně, cílem není ve vás budit jenom jako beznaděj, pak si řekneme i jako nějaké příklady. Nicméně, co se s tím tedy dá dělat, pokud chcete zjistit, co je o vás online? Určitě Google, to je takový jako docela základ. Další místo, kde je možné hledat, je web, který má naprosto zvláštní adresu, zvláštní design, vypadá to takhle. Je to web, který dělá jeden australský bezpečnostní výzkumník a umožňuje vyhledávat, zdali nějaké vaše údaje nebyly součástí nějakého úniku dat z nějakého webu, třeba z e-shopu. Tady jsem hodil tu adresu, kterou jsem vám dával na začátku, a tady je seznam věcí, odkud tedy, kde ta moje adresa byla přítomná. A vidím třeba, že byla přítomná v úniku dat z webu Adobe, což je taková známá firma, pokud jste někdy vyplňovali PDF-ko, tak Adobe Acrobat, ta červená aplikace, tak to je jejich, dělají spoustu softwaru pro grafiky a lidi, co třeba pracují s videem nebo zvukem. A vidím, že tam součástí toho byla e-mailová adresa, že jo, ta moje, což není nic tajného, ale zároveň třeba i heslo, což už není úplně tak příjemné, nějaká nápověda k heslům a přihlašovací jména. Tohle je věc, která nám už neříká, co o nás zveřejňuje stát, ale která naznačuje, co o nás uniklo vlastně od někud, kam jsme to prostě museli zadat, protože jsme chtěli nějaký účet online třeba. A teď je vidět, že ten můj e-mail to má na řadě různých webů. To množství těch informací je prostě různé. Vždycky je dobré se dívat tady na tu poslední řádku, kde je napsáno, o co tedy šlo vlastně. No. Jsme pořád v té kategorii trošku strašení. Tady si ukážeme věc, která... Tohle je web jednoho, řeknu, nějakého bezpečnostního výzkumníka a podnikatele ze Spojených států. Podstatné je, že dělá takové jako drobné, velmi jednoduché nástroje, které vám umožňují vyhledávat lidi na různých místech. Podle jména, podle nějakých klíčových slov, podle práce, na LinkedInu, na Instagramu, na Twitteru, na Facebooku a na dalších sociálních sítích. To znamená, že pokud chcete někoho najít, zkusíme třeba Twitter, tak on vám vlastně zjednoduší to klikání. Můžete si třeba odfiltrovat, uvidíme, jestli to bude fungovat po tom, co Elon Musk nám teď trošku upravil Twitter. Vypadá to, že to asi do značné míry rozbil, nebo bych tady musel být přihlášen, což se mi úplně nechce. Nicméně nám to umožňuje vyhledávat toho člověka podle různých způsobů na Twitteru, třeba na LinkedInu, což je taková oblíbená sociální síť, řeknu biznisová, na různých místech podle mailu, uvidíme, co to najde třeba tady, jasně, klasický vyhledávače, právě třeba ta stránka s uniklými hesly, kterých je celá řada těch webů, které se věnují uniklým heslům. A tohle nějaký, řeknu, jako sofistikovanější útočník jednak může použít proti vám, nebo ani ne zas tak extra sofistikovaný, ale dobrá zpráva je, že tohle vy i sami můžete použít pro to, abyste zjistili, kde se o vás co válí online. Tady dodávám, že
Je úplně běžné, že o spoustě z nás se prostě válí spousta věcí online. Ale je dobré o tom pro začátek mít přehled, pokud vás to zajímá. Tak, jo, důležitá věc, ještě to radši zdůrazním. Tu prezentaci určitě budete mít k dispozici, abyste si prostě nemuseli pamatovat různé obskurní nástroje a weby, o kterých já tady budu mluvit, protože si to snadno prokliknete. Určitě, ptejte se, jsem s tím. Jo, on má, nebo já když tak můžu rozdělovat, je tady ten, nebo ne? Dobrá. Já se omlouvám za přerušení, ale ne, v pohodě, chvíli, kdy použiju ty vaše třeba odkazy, kterými se ptám na svoji mailovou adresu, nekompromituju se tím? Tohle je docela dobrá otázka samozřejmě, nicméně je asi dobrý se zamyslet nad tím, jestli ta mailová adresa už někde není. Jo? Pokud máte nějakou jako vyloženě hodně soukromou mailovou adresu, kde si opravdu dáváte záležet, aby ji nikdo neznal, nezadáváte ji do e-shopu, na sociální sítě, máte ji jenom jako s těmi pár nejbližšími kamarády, tak pak je asi otázka, že ji nebudete chtít zadávat do žádného nástroje online. Na druhou stranu pak byste tady nikde neměla vyjet, protože ta adresa nemá, kde by unikla, nemá, kde by se zjevila. Pokud je to adresa, kterou máte veřejně, prostě když si na e-shopu objednáváte, nevím, tepláky, tak to tam prostě bouchnete tu e-mail adresu, aby vám někam přišlo to potvrzení o platbě, tak ta adresa prostě už do nějaké míry veřejná bude. Jo, čím je ta adresa starší, tak tím je větší pravděpodobnost, že se na ní nabalila nějaká internetová historie. Řada lidí třeba dělá to, že si po 5 letech vytvoří novou adresu a tu starou jakoby opustí, třeba si jenom přesměruje, protože už tam chodí tolik spamu, tolik nějakých nevyžádaných nabídek a podezřelých věcí, jo, kusů o podvody, že prostě radši tu adresu opustí. No. Ale samozřejmě, pokud je to nějaká čerstvá adresa, kterou si prostě velmi chráníte, tak samozřejmě, když ji nikam nechcete zadávat, tak ji nikam nezadávejte. Tak, nicméně, proč se to děje? Proč jako spousta těch informací se online válí. Bavili jsme se o těch prvních, když jsem ukazoval ty státní databáze, tam ten důvod je vlastně jednoduchý, že takový pozitivistický můžu říct, protože to ukládá zákon. Když do toho půjdeme trošku hlouběji, ono to nějaké důvody má. Typicky proč o podnikatelích zveřejňujeme datum narození, trvalé bydliště a jméno, je vlastně docela prozaický, případně třeba v tom katastru rodné číslo. To je věc z doby, kdy jsme neměli žádné státní počítačové systémy. A teď si představte, že třeba o někoho chcete koupit nemovitost. A on říká, tady ta kuča je moje a já vám ji prodám za cenu, která vám se zamlouvá. Jak zjistíte ve chvíli, kdy nemáte přístup na internet, že ten člověk vám nelže? Že vám opravdu tu nemovitost může prodat? Protože co když je to lhář, jenom schrábne vaše peníze a pak se ukáže, že ta nemovitost je někoho úplně jiného, kdo vám ji neprodal. No tak vy máte tu možnost, že získáte tedy ten výpis toho katastru, tam máte to rodné číslo, datum narození, adresu trvalého bydliště a ve chvíli, kdy vám ten člověk ukáže občanský průkaz, tak vy si to proti tomu můžete všechno zvalidovat. Proto zveřejňujeme v obchodním rejstříku informace o trvalém bydlišti podnikatele a jeho jméno a datum narození, protože když ten podnikatel si třeba přijde vzít úvěr, tak aniž by ta úvěrová společnost nebo ten někdo, kdo mu má půjčit peníze, to může být klidně jeho soused, aniž by si musel ověřovat v nějakém státním rejstříku, že ten člověk nelže, opravdu je ten, za koho se vydává, tak se podívá a porovná si ten výpis právě s tím jeho občanským průkazem. Jo, takže je to nějaká historická věc, vlastně, aby lidé si mohli ověřit velmi pevně něčí identitu. Jo, a ten občanský průkaz, tím, jak je zpracovaný, tak prostě obsahuje nějaké ochranné prvky, jsou tam různé ty blejskavé části. A je to nějakým způsobem tedy nástroj, jak tedy v uvozovkách offline nebo do nějaké míry offline validovat tedy totožnost toho člověka, že opravdu je tím, kým je. To samé v případě těch živnostníků, že? Vy chcete vědět, že ten člověk, jasně, když se bavíme o té obyčejné živnosti, kterou má drtivá většina z nás, tak tam to neprokazuje vůbec nic. Tam to prokazuje maximálně, že ten člověk na úřadě odezdal 1000 korun a dostal nějaký výpis. Nicméně v případě živností vázaných, třeba u takových kuchařů, to prokazuje, že ten člověk má to vzdělání, že když udělá guláš, tak ho umí udělat tak a ohřát tak, aby vás neotrávil druhý den. Ne, že by se to nedělo, ale je to nějaký ochranný mechanismus. A právě proto stát tady ty informace zveřejňuje. My dneska možná trošku vedeme debatu o tom, a nedalo by se to dělat elegantněji, nedalo by se to dělat bez zveřejňování těch adres a dat narození a rodných čísel. A o tom byla celá ta vlastně debata, která nám probouchala v médii před několika týdny, ze které ovšem to, co jsme viděli navenek, bylo změnu rodných čísel, to by bylo drahé, radši to nebudeme dělat. Ale reálně to, co se tím bylo schované, zdali tedy chceme víc chránit soukromí lidí, anebo dále o nich tedy budeme zveřejňovat poměrně hodně informací. Tak, nicméně to jsme se bavili o tom státu. Ale proč to dělají ty soukromé firmy? Proč sbírají informace?
Je to vlastně poměrně banální. Milí neurazitelní, zdraví vás Jarda Jirák, autor Večerů na FFUK a rozhovoru u stolu pro tři. Pokud se vám neurazitelná videa líbí, prosím, podpořte moji další tvorbu na herohero.co/neurazitelný. Najdete tam taky celou dnešní přednášku v neskrácené verzi, včetně diskuze, bez reklam, a to všechno o týden dřív než na YouTube. Díky, že se díváte a že nekloužete po povrchu. Užijte si přednášku. No, na internetu máme spoustu služeb, které nám zlepšují život. Máme tam zprávy, které jsou obvykle zadarmo, máme tam e-mail, který je obvykle zadarmo, a spoustu dalších věcí, které jsou zadarmo, přestože jejich provoz něco stojí. Někdo to musel naprogramovat, někdo musí elektřinou krmit ty mašiny, které to obsluhují, a prostě se o to o celé starat a ideálně by tedy na tom chtěli trošku vydělávat. A ten vlastně způsob, který nám dneska pohání internet, tak je reklama. To je to, co přináší ty peníze. To jsou ty peníze, které platí za to, že můžete mít zadarmo e-mail na Gmailu nebo na Seznamu, za to, že máte zadarmo zpravodajství na iDnesu, nebo třeba právě zase na Seznamu, nebo na Aktuálně, nebo na iHnedu. Všude tady za to platí reklama. My se podíváme na pár příkladů, kdy nejenom, že za to reklama platí, ale i to může trošku komplikovat nějakou situaci. Protože dobrá, no tak se mi zobrazí reklama, jak to něčemu vadí. Tady trošku zabředneme do toho, jak dneska fungují reklamní systémy. Vy, když někomu ukážete reklamu, tak chcete, aby si z ní něco koupil, že? Nemá smysl mě třeba ukazovat reklamu na nějaké dětské hračky, protože je zrovna nescháním. To znamená, mě ukazovat takovou reklamu je prostě ztráta peněz. Jak bych to udělal? No já o tom člověku potřebuju vědět co nejvíc, abych věděl, jestli třeba zrovna nevybírá dětské hračky. No a od toho máme ty reklamní systémy, které nejenom, že nám zobrazují ten obrázek, ten konkrétní reklamy, ale zároveň při každém zobrazením toho obrázku se snaží o tom člověku na druhé straně něco zjistit. Jak to dělají? Poměrně banálně. Když si vezmeme třeba příklad nějakého vyhledávače, vy zadáte do vyhledávače dětské hračky a v tu chvíli ten vyhledávač už ví, že tedy vy se po něčem takovém scháníte. A může té vaší identitě, u které zatím třeba ještě nezná jméno, ale ví, že někdo takový existuje, tak si u vás na počítači uloží takový malý soubor, jmenuje se cookie, asi jste o tom slyšeli, a díky tomu je schopný vás identifikovat do budoucna. A když procházíte internetem, tak je schopný vám vlastně velmi efektivně, na základě toho, že tuší, že máte zájem o ty dětské hračky, tak je schopný vám tedy ty dětské hračky nabízet v těch reklamách a nenabízí vám třeba zimní pneumatiky, když nemáte automobil. To znamená, že šetří peníze těm zadavatelům, dělá reklamu efektivnější. Tady ty systémy se, jako jsou ty na zobrazování reklamy, na to její cílení, jsou velmi spolu jako úzce propojené. A postupem, jak se pohybujete po internetu, tak třeba z vašeho vyhledávání prostě o vás ví spoustu věcí. Ta příklad s těmi hračkami byl poměrně banální. Ale typicky ten první věc, co člověk udělá, když si od lékaře vyslechne nějakou poměrně závažnou diagnózu, je, že jde online a jde se podívat, co to pro něj znamená. V tu chvíli signalizujete, že máte tady tu nemoc, ten vyhledávač to ví, váš webový prohlížeč to ví a budou to z největší pravděpodobností vědět i ty reklamní systémy. Podle toho na vás budou cílit nějakou reklamu. A to už je situace, která vám možná není úplně komfortní. My jsme se tomu věnovali, tady kolegyně Nela, která se tomu věnovala v Českém rozhlase a dívala se na to, kde tedy člověk, jakože můžeme si říct dobrá, tak nechoďte na ty komerční weby, nechoďte na ty vyhledávače, když se vám to nelíbí. Ale co když jsou to weby, na které prostě jít musíte, nebo byste měli, typicky úřední weby. A bohužel i na těch se občas objevují ty reklamní systémy, jako z různých důvodů, které jsou popsané v tom článku. Ne, že by vám stát chtěl nabízet nějaké zboží, ale prostě ten reklamní systém se tam někudy zjeví. A v tu chvíli o vás sbírá tady ty informace, že navštěvujete nějaký konkrétní web, který často třeba může souviset s lékařskou péčí. Kolegyně se tady věnovala několika situacím, dívala se třeba na web ombudsmana, který obsahuje rady v různých často komplikovaných životních situacích, na reprodukční kliniky nebo na kliniky reprodukčního zdraví. A to zase trošku zvětším, ono to tam asi nebude úplně nejlíp vidět. Třeba na linku bezpečí. Tady máme několik dalších reprodukčních klinik. Tady máme službu, která poskytuje duševní pomoc, vězeňská služba, když se třeba někdo prohlíží, kdy jsou návštěvy v nějaké věznici. To o něm a o nějakých jeho blízkých asi poměrně hodně vypovídá. Samozřejmě můj vítěz, protože mojí jakoby částečnou specializací jsou bezpečnostní složky, za to je jako 1000 bodů prostě ze 100. Vojenské zpravodajství má americký reklamní systém na svém náborovém formuláři. Pokud chcete pracovat, nebo v té době, kdy ten článek byl psaný, pokud jste chtěli pracovat pro vojenskou rozvědku a šli jste tedy jim o tom říct skrze formulář na webu, já chápu, jakože Američané jsou spojenci, to beru,
ale takhle napřímo, to je slušný. No, samozřejmě některé případy zdaleka nebyly tak legrační, když pominu třeba právě neziskové organizace, které se věnují obětem domácího násilí, organizace, které se věnují třeba alkoholikům, lidem užívající návykové látky, no, máme tam celou řadu několika jako gynekologických klinik, Bílý kruh bezpečí, to jsou oběti obchodování s lidmi. Jo, často vlastně úplně zbytečně tomu reklamnímu systému rozkoš bez rizika, což jsou lidé pracující v sexuálních službách, organizace, která pomáhá lidem, tuším se, změnou pohlaví. Tohle jsou všechno velmi citlivé informace. A aniž by si o ně ten reklamní systém naplno říkal, tak je dostává a bohužel je tedy následně často využije k cílení reklamy. Tady je asi ještě dobré dodat, že ty největší reklamní systémy nabízí ty poskytovatele dalších služeb. Tady se nabízí asi nejznámější Google, který zároveň má ten největší vyhledávač, který všichni známe, případně Seznam, který má ten asi druhý největší vyhledávač, který všichni známe. Kromě toho vyhledávače, oni vám nabízí nějaké další služby, Google vám nabídne e-mail a dokumenty a další věci, Seznam vám nabídne ten e-mail, kde se přihlašujete, abyste se do toho e-mailu mohli podívat, to je logické. Zároveň tam vyplňujete své jméno, když si ten e-mail zakládáte. Takže takhle se vaše konkrétní jméno spojí s těmi dalšími informacemi, které jste tedy o sobě prozradili tím, že jste používali internet. Jakože upřímně, vyhledávači online člověk svěří daleko intimnější informace než třeba svým nejlepším kamarádům nebo partnerům. Myslete na to. Ve chvíli, kdy v tom vyhledávači jste i přihlášení a máte tam nahoře ten svůj obličej, tu ikonku, tak signalizujete nějaké tedy korporaci, jaké jsou ty vaše zájmy, problémy, sexuální preference, voličské preference, jo, když si vyhledáváte prostě volební lístky nějaké konkrétní politické strany, protože se chystáte volit, tak informace, o které si říkáme, to je přece tajný, že jo, my jdeme za tu plentu, nikdo to neví. Haha. Jo. A samozřejmě, že online reklama se v cílení nějakého politického marketingu používá naprosto běžně. Tak, pokud by vás zajímalo, jaké konkrétní reklamní systémy nějaký web používá, výzkumníci z webu Markup, což je takový americký web, který se věnuje technologiím, tak mají tady ten vyhledávač, který se jmenuje Blacklight. Zase, jak jsem říkal, tu prezentaci dostanete nebo bude někde veřejná, to znamená, že se na něj budete moc podívat. A tady si můžete najít nějakou webovou stránku a podívat se, které všechny online reklamní systémy tam jsou. A tady nebudu tam psát nějaký komerční web, dáme tam web Ministerstva spravedlnosti a uvidíme, co to vrátí. Vlastně oni tam mají robota, který ten web navštíví a podívá se, co za reklamní systémy tam je. Chvilku to bude trvat. Kdybyste měli nějaké otázky, perte sem. Nebo komentáře, připomínky, nesouhlas, cokoliv. Koukám, že to předělávají, to znamená, že v budoucnu by to mělo být ještě o něco lepší a uvidíme, jestli to bude i rychlejší. Jinak je tady chladno, že? Já mám tu výhodu, že tady můžu chodit. Proč myslíte, že to dělám? No. Tak zatímco se to načítá, tak možná... Jo, už se něco děje. Jo, tak tohle je Ministerstvo spravedlnosti, vážení přátelé, webjustice.cz. Z nějakého důvodu jsou tam tři reklamní systémy. Jeden patří Twitteru, jeden patří Googlu. Asi je dobrá otázka se zeptat, kde se to tam vzalo. Teď, když se na ten web podíváme, uvidíme, jestli teda bude fungovat, on mívá občas výpadky, tak tam žádná reklama přeci není. Tohle je web Ministerstva spravedlnosti. Není tady žádná reklama. Nesouhlasím s cookies. Tak, je tady tisková zpráva o konci vrchního státního zástupce. Ne. Jo, to je, jasně. Ha, to je ze dneška zpráva, to je zajímavý, to je hrozně zajímavý případ po právní stránce, ale do toho tady vůbec nebudeme břednout a koukám, že to nejvyšší správní soud zprostil, krása. Nicméně podívejte se na ten web, tady přece žádná reklama není. Kde se to tam vzalo, pro boha, ty reklamní systémy? Vidíte tohle? To je náhled na stránku Ministerstva spravedlnosti na Facebooku. Vidíte tam příspěvky prostě od nějakého jejich tiskového oddělení.
Nicméně už ve chvíli, kdy se tam tady ten hezký widgetek, jak se tomu říká, v programátorské hantýrce načte, widget, tak obsahuje nějaký kousek kódu, který kromě toho, že to tam všechno namaluje a nastrká, tak tam zároveň umístí ten sledovací kód toho reklamního systému. Což mimochodem, asi si všichni pamatujete to ikonické tlačítko like, které už má dneska Facebook, jako, které měl Facebook ve znaku, dneska už se s ním tolik nepotkáváme, protože už se trošku přežilo. A smyslem tady toho tlačítka bylo, že vy jste viděli někde na webu něco, co se vám líbilo, tak jste ho zmáčkli a ono se napsalo na Facebook, že se vám to líbí. Čo? V nějaké době nám to všem přišlo jako hrozně cool. Dneska už bychom použili asi jiný slovo než cool. No, smyslem tady toho tlačítka bylo samozřejmě nejenom udělat tady tu hezkou věc pro veřejnost. Aby to tlačítko fungovalo, tak potřebovalo na té stránce, ten programátor té stránky tam to tlačítko musel dát. A aby to tlačítko fungovalo, tak tam prostě musel být nějaký kousíček kódu, který se o to staral a ten kód zároveň působil jako takový maják, který sbíral informace o tom, kdo tu stránku navštíví. A takhle se třeba Facebook velmi elegantně dozvídal, které zprávy jste navštívili. Ani jste nemuseli zmáčknout ten tlačítko like, že tahle zpráva se vám líbila. Ale přesto Facebook viděl, že vy jste prošli přes tu stránku. Pokud se tady to tlačítko like objevilo třeba na webu vašeho lékaře, tak stačilo tu stránku jenom navštívit a ten web signalizoval automaticky Facebooku, že jste navštívili tu stránku toho lékaře. Pokud jste navštívili stránku, nevím, třeba poradny anonymních alkoholiků a někoho napadlo tam dát tady to tlačítko like, kdyby náhodou to někdo chtěl lajkovat, no tak to automaticky signalizovalo to, že to navštěvují i lidé, kteří to nelajkovali, jenom tam prostě tou stránkou prošli. Na ně pak bylo možné zacílit reklamu a v databázi Facebooku ta informace někde leží. No. Je to vlastně důsledek toho, že my jako programátoři, protože já jsem taky programátor, jsme hrozně líní. Jo, dneska, když člověk chce něco naprogramovat, tak nic neprogramuje od nuly. Nikdo, že pokud tady mezi vámi jsou nějací technici nebo programátoři, tak asi byste si vzpomněli, že před mnoha lety, když jste se v tom oboru vzdělávali, tak jste třeba byli na zkoušce a někdo po vás chtěl, abyste napsali bubble sort nebo quick sort, nějaký algoritmus na řazení něčeho. Dneska už tohle nikdo nedělá. My jako programátoři jsme líní, takže už to udělal někdo za nás, proč my bychom to dělali po 158., tak si od něj vezmeme ten balíček, kde už je to hotové, nějak pěkně zabalené, hezky udělané a jenom ho strčíme do našeho kódu, tím ten náš kód získá další funkce a my se můžeme věnovat něčemu jinému. No a přesně tady na to sází ty velké technické firmy. Jo, Facebook vám dá tlačítko like nebo nějaký takovýhle náhled. Vy nemusíte programovat tohle, co vypadá jednoduše, ale pokud jsou mezi vámi programátoři, kteří dělají webové aplikace, tak ti už tuší, že to není zas tak jednoduché něco takového rozhýbat. A oni to můžou jednoduše vzít, skopírovat, funguje to cajk a tím si tam natáhnou ten kód, který sbírá ty informace. Velmi efektivně je v tomhletom společnost Google. Chcete mít hezké fonty na webu, hezké písmo? Google Fonts, je to zadarmo. Stačí přidat dva řádky kódu, máte hezké fonty. Tohle sbírá informace o tom, jací návštěvníci tam chodí. Chcete analyzovat návštěvnost na svém webu? Dáte si tam Google Analytics, velmi jednoduché nasadit. Najdete i na velké části státních stránek nebo stránek úřadu, protože je to extrémně pohodlné, ten nástroj je šikovný. Zároveň tím signalizujete Google, kam lidé chodí na různé weby, které nejsou Google. Chcete tam tlačítko z Twitteru a ta samá písnička TikTok, že ho dneska populární, Snapchat, tak všechny tady ty nástroje, které vám umožní si třeba někam dát nějaký obrázek, nějakou ikonku, widget, tak součástí tady té interakce je to, že sbírají informace o lidech, kteří jdou kolem. Může to mít občas nezamýšlené důsledky. Já jsem o tomhle to psal během covidu, když startovalo očkování, které bylo pro nějakou tu skupinu těch úplně nejstarších, což myslím si, že byli lidé 80 let plus. A Ministerstvo zdravotnictví ve spolupráci s ministerstvem vnitra a agenturou ministerstva vnitra, kteří dělali ten očkovací web, tam udělali jako celou řadu nemoudrých technických rozhodnutí, které završily tím, že si tam dali Google Analytics a nastříleli Google do databáze rodná čísla všech lidí, co se registrovali na to očkování. Následovali dva dny velmi intenzivního popírání, včetně otázek Václava Moravce, a tady v pondělí, když to konečně viděl nějaký ajťák, tak přišla omluva a tady pokorná žádost Google, aby promazal ty informace, které napadaly do té databáze. No, v tomhle je to vlastně jako hrozně zákeřný, protože jednak je to pohodlný, protože já jako pohodlný programátor takovouhle věc nastartuju velmi snadno, ale na druhou stranu tím, že jsem ji neprogramoval, tak tomu možná nemusím tolik rozumět a možná úplně nedohlídnu tomu, co všechno dělá. A když už jsme byli u toho webu, tak přejdeme k mobilním telefonům.
Protože jedno z těch míst, kde je opravdu těžké něco naprogramovat a kde ty programátoři opravdu ocení nějaký balíček, který jim pomůže s těmi funkcionalitami, aniž by to museli sami vymýšlet, jsou aplikace pro mobilní telefony. To znamená, že ve chvíli, kdy používáte nějakou aplikaci, která má nějaké funkce, třeba funkce sociálních sítí, tak tam zároveň je něco, co říká ve chvíli, kdy tu aplikaci používáte, jakým způsobem ji používáte. A hlásí to tomu tvůrci. Trošku to odpovídá na otázku, proč najdete v tom aplikačním obchodě u vás na telefonu stovky aplikací o počasí. Nebo stovky aplikací, které vám pomůžou rozsvítit světýlko na telefonu. Jo, proč nestačí jedna? Proč to někdo programuje? Proč tím tráví čas? No, protože součástí té aplikace je i ten balíček, který sbírá nějaké informace o uživateli. A dneska už vám ty mobilní telefony, ve chvíli, kdy si tu aplikaci stáhnete a nastartujete ji, tak vám řeknou, a chcete té aplikace povolit přístup k nějakým funkcím? A třeba se vás to zeptá přístup ke kontaktům, k seznamu telefonních čísel, které máte v telefonu. Nebo k přístupu o poloze, to znamená přesné souřadnice toho, kde se nacházíte. Aplikaci, která vám dělá světýlko na telefonu, už to dneska asi nepovolíte, protože si říkáte, na co aplikace, která mi rozsvítí to světýlko, asi potřebuje informace o mojí poloze. No, jenomže jsou aplikace, u kterých to vlastně dává smysl. Aplikace třeba o počasí. Tak když chcete aplikaci o počasí, tak chcete vědět, kde se nacházíte, že jo? Aby vám to neukazovalo v Praze počasí v Brně, nebo naopak. Tak logicky to tomu polohu povolíte. A v tu chvíli, jak si ztrácíte kontrolu nad tím, co se s tou informací stane, protože aby si ta aplikace mohla stáhnout to počasí, že jo, tak musí mít přístup na internet. No a ve chvíli, kdy se rozhodne tu vaši polohu někam odeslat, tak se prostě stalo a nemůžete s tím nic dělat. Pokud se to stane jednou, no tak čertovem. Pokud vás to ale takhle sleduje po mnoho let, protože ta aplikace se vám líbí a používáte ji, tak někde necháváte stopu toho, kde jste se pohybovali. V zahraničí je tohle velmi výnosný biznis, v Evropské unii trošku méně díky GDPR, ale právě ve Spojených státech je to jako velmi oblíbené, protože chcete si jako marketingová firma koupit informace o tom, kteří lidé třeba často chodí do pneuservisu, nebo třeba k lékaři, nebo třeba k zubnímu lékaři, abyste na ně mohli zacílit reklamu, tak si koupíte nějakou takovouhle databázi, kde právě z různých aplikací na počasí, na rozsvěcení světýlka, z aplikací na vodováhu, kterých je v mobilu taky, že jo, 100 000, tak to vytahuje informace o poloze těch lidí. To si můžeme říct, je to creepy, je to otravný, ale tak co? Pokud jste trošku sledovali americkou politiku, řeknu v posledním roce, tak jste pravděpodobně zachytili nějaké změny, které provedl americký nejvyšší soud, právě ve vztahu k právu na potrat, kdy najednou potrat, který v té době byl běžný prostě lékařský zákrok, tak jako známe z Evropy, tak najednou v řadě států je nelegální a blíží se trestem někam blízko vraždě. A samozřejmě tady ty firmy ví, kdo se pohybuje v okolí aborčních klinik. A to je informace, kterou velmi rádi prodají komukoli, včetně třeba bezpečnostních složek. A tady je potřeba začít myslet na to dobrá. Tak třeba informace, kterou já dneska někde nasdílím, kterou já dneska někde dám k dispozici, tak mi nevadí, že bude veřejná. Ale co, když mi to začne vadit v budoucnu? No, jakože víme, že jsme přibližně tak jednu až dvoje volby od opravdového problému, a stačí se podívat za hranice směrem do Polska, směrem do Maďarska. Uvidíme, co se stane na Slovensku po příštích volbách. A najednou si člověk začne říkat, aha, tak možná informace o tom, kde já jsem se pohyboval, s kým jsem se stýkal, koho já mám v tom svém kontakt listu, tak možná není to, co bych asi chtěl, aby byla někde úplně veřejná. Teď si řeknete, dobrá, tak že tady se mluví o těch milionech aplikací na to světýlko, to je taková specialita telefonu s Androidem, tak já si koupím iPhone a je to vyřešený. iPhone je drahý, ale tak. Člověk by do sebe měl investovat. Problém je, že Apple to dělá do nějaké míry taky. Mimochodem, tohle se mě ptá, jestli mě to může sledovat. Čertové, můj počítač to není. Jo, ten Apple to dokonce dělal tak jako zábavně, že oni říkají, dokonce měli takový krásný billboard, kde, když měli konferenci ve Vegas, tak tam měli, co se stane ve Vegas, zůstane ve Vegas. A byla to taková pěkná hříčka, že opravdu v tom iPhoneu máte jedno tlačítko, kde můžete říct, já nechci, aby mě ty aplikace sledovaly. Tam to zmáčknete a iPhone jim to všem zakáže. To je pěkný. To vás Android jen tak jako udělat nenechá. Horší je, že když Apple říká, já nenechám, aby vás sledovaly aplikace, tak nemluví o sobě. Což chvíli trvalo, než na to lidi přišli, nicméně teď probíhá nějaký soudní spor, který se tím zabývá. I Apple má samozřejmě nějaké jako zájmy na poli reklamy, protože když si otevřete Apple Store, tak vám to tam nabízí nějaké hry a další věci, to je všechno reklama, tu reklamu je potřeba cílit, proto Apple tady sbírá vlastně poměrně velké množství informací.
Asi je docela nadnesené říct, že je toto jedno z menších zel, protože aspoň nevíme o tom, že by Apple tady ty informace přeprodával někam dál, to je pravda, ale nějak extrémně bych na to nesázel, protože prostě víme, že obchodním společnostem se příliš nedá věřit z nějakého dlouhodobého hlediska. No, takže Apple taky. A co s tím, že jo? Tak. Teď to bylo takový smutný, tak to udělat zkusíme být trošku veselější. Občas se mluví o tom, že člověk může začít u sebe. Co se tím myslí? V první řadě si můžete říct, dobrá, tak já nebudu se zabývat tím, co nějaká aplikace, nějaká technologie někde takhle mi zezadu vytáhne z kapsy. Já se zaměřím na to úplně nejjednodušší. Já se podívám na to, co sám dobrovolně dávám online. A teď já neříkám, jako staňme se poustevníky, prostě vypneme internet a schováme se někde jako do sklepa, ale my si můžeme vybírat nástroje, které budeme používat. No, pořád tu volbu máme a pořád si můžeme říct, dobrá, tak já chci nějakou sociální síť, kde si můžu povídat s kamarády a možná budu přemýšlet o tom, jestli neexistuje i nějaká slušnější než tedy ty nejprofláklejší, kde je sice nejvíc kamarádů, takže je tam nejvíc randy. Na druhou stranu jsou financované z reklamy, to znamená, mají jako pevný důvod mě sledovat. Mluvím o té debatě, která se teď vede okolo Twitteru, nebo vedla, že jo, Twitter, Mastodon, co to je, co to není. Nevím, jak vy, nevím, jak moc používáte Twitter, jak moc používáte Twitter. Moc ne. Pár kolegů. Já jako novinář to mám samozřejmě dost těžký, protože pro novináře je to docela důležitá sociální síť. Nicméně prostě Twitter tím, jak zjišťuje, že najednou byl koupen, a stálo to dost peněz Elona Muska, což mu nezávidím, a bylo by fajn ty peníze vydělat zpět, což je poměrně logická reakce, tak tam prostě je čím dál tím větší snaha tedy zobrazit co nejvíc reklam a různé ty kroky, co k tomu vedou, mimo jiné, je vytvářet co nejvíc kontroverzí. A vy ten algoritmus můžete trošku postrčit tím směrem, že vám zobrazuje lidi, kteří vás zejména naštvou, to znamená, že máte tendenci se s nimi hádat, a když se s nimi hádáte, tak tam trávíte čas, a když tam trávíte čas, tak sledujete reklamy a to vydělává peníze. Což je důvod, proč teď možná zjišťujete, že pokud jste byli na Twitteru a jste tam dále, tak se tam možná trošku víc hádáte. Zatímco pro tu sítě to dobré z pozice toho, že to vydělává víc peněz, tak možná pro vaše duševní zdraví to zas tak dobré není. No. Proto je dobré se třeba pohlídnout po jiných sociálních sítích. Mluvilo se tady o Mastodonu, což není ani tak sociální síť jako taková, jako je to spíš technologie, díky které si každý může pustit svou sociální síť. A ty sociální sítě, co si pustíte, že když si sami pustíte sociální síť, tak není úplně užitečná, protože jste tam sami, to je spíš asociální síť, ale oni se ty sociální sítě můžou propojovat mezi sebou do takových malých ostrůvků a získáme tím nějaký jako prostor, kde se prostě lidé mohou potkávat a to, že se tam hádají, to je normální, ale nehádají se tam tolik a jelikož vybudovat to bylo i trochu práce, tak prostě jsou všichni takový trošku slušnější a opatrnější, aspoň mně to tak zatím přijde. To znamená, že je to místo, kde tedy člověk může mít nějakou tu sociální síť, aniž by úplně tedy rozdával své osobní údaje a zároveň tedy řešil, že mu nějaký algoritmus tam přihřívá obsah, který se mu třeba úplně nelíbí. Upřímně řečeno, jakože to, jakým způsobem se teď na Twitteru člověk může intimně seznámit s těmi nejhoršími částmi americké politiky, není úplně pěkné. A hlavně se naštve kvůli něčemu, co se ho týká jenom velmi minimálně. Co ty jiné nástroje, co ty Google dokumenty, maily a další věci? No, to je dobrá otázka. Existují, určitě existují. V Česku existuje třeba organizace, která se jmenuje NoLog. Varuju předem, jsou to levičáci. Takže pokud vám lezou na nervy, tak nepoužívejte jejich služby, to je jednoduchý. Který nabízejí různý nástroje, který vám umožňují třeba prohlížet si Twitter, aniž by vás sledovali Twitterový algoritmy, to je tady ten NITR. Pomůžou vám mít nějaký web s dokumenty nebo s prezentacemi, přesto já tady dneska pouštím tu prezentaci, můžete přesto sdílet soubory s kamarády a je to šifrované, to znamená, že když tam nahrajete rodinné fotky z výletu, tak se nemusíte bát, že si je prohlídne někdo další, můžete tam zkracovat odkazy, vytvořit si hlasování o tom, kde se sejdete s kamarády na pivu a tak podobně. Je tam toho víc, je tam nějaký chat online, jako nějaké možnost nějakého volání, já jsem přesto učil v minulém semestru, fungovalo to. Je tam toho prostě víc. To znamená, že existují takovéhle nástroje. Nabízí se logicky otázka, kdo za to platí, když tam není ta reklama, která by za to zaplatila. Tady to naznačuje to tlačítko, platí za to prostě lidé, kteří jim občas pošlou nějakou korunu. Že by to byl úplně výdělečný biznis, to se říct nedá. Ale funguje to zatím.
Další možnost je, že si prostě najdete nějakou společnost, která to pro vás udělá, nebude vás u toho sledovat, ale jak tam nebude ta reklama, tak za to nejspíš budete muset zaplatit. To je další možnost. Už taky začínám mít rýmu, je tady fakt zima. Tak, nicméně, co se dá dělat dál? Když dobrá, tak třeba nechce se vám za nic platit, tak si můžete říct, ale co kdybych já jenom zreguloval to, co kam nahrávám? Tady použiju trošku drastický příklad, ale prostě je to součást českého internetu. Načteme si to tady z webarchivu, což je další mimořádně užitečný nástroj. To je web, který archivuje internet v úvozovkách. To znamená, že se můžete dostat i někam, kde už to z internetu bylo smazané, což je tenhle ten případ, protože Respekt, ten časopis Respekt, který všichni známe, máme rádi, tak zrušil své blogy, protože prostě už se to nevyplatilo, bylo to náročné to udržovat. A bohužel kvůli tomu zmizel tady ten naprosto legendární článek, který už dneska dostaneme jenom tady v tom rozsypaném textu, ale ty informace tam jsou. Jmenuje se Rajčatový pedotlak. A ten autor, který to dělal, tak se zaměřil na známý portál rajče.cz, přes který spousta lidí, že jo, tam nahrává právě fotky z dovolených. A díval se na to, že některé galerie z rodinných dovolených, prostě někde v Hurgádě nebo v Řecku, takže mají extrémní množství zhlédnutí, protože tam bylo i vidět, kolik lidí to vidělo. A najednou prostě fotografie z rodinného výletu, které by čekal, že uvidí maximálně desítky lidí v té rodině, měly najednou 100 000 zhlédnutí, nebo i víc. A shodou okolností všechny tady ty galerie byly společné tím, že se tam koupali nahé děti v moři třeba. Tohle byla dobrá připomínka toho, že člověk by si měl uvědomovat, co nahrává online a to, co někam nahraje, a možná ještě se to netýká třeba jenom jeho, ale třeba jeho dětí. Takže prostě ve chvíli, kdy to nahraje někam, kde je to všem přístupné, tak možná je to využité i způsobem, který on sám by úplně neschvaloval. To znamená, že tady je jako dobré se občas zamyslet a podívat na to, co kam nahráváme. A možná, že to nejjednodušší rada, která nestojí nic, je předtím, než něco o sobě zveřejním nebo něco někam nahraju, tak se na vteřinku zamyslím, jestli je to opravdu jako dobrý nápad. No, je super samozřejmě zveřejnit fotku z nějakého povedeného rande, ale ten vztah se možná časem rozpadne a možná nebudeme rádi, že ta fotka se válí na internetu. Je fajn zveřejnit fotky z dovolené, než vám dojde, že možná nechcete, aby je viděli všichni a tak dále a tak podobně. No, je vám 20, opijete se, to je fajn se u toho vyfotit. Je vám 30 a jdete žádat o práci, to už zase tak fajn není. No, když to někdo potom najde a vytáhne a tak podobně. Nebo třeba kandidujete na nějakou vysokou politickou funkci. No, proto je dobré přemýšlet nad tím, co člověk zveřejňuje. Zejména bych to zdůraznil, a tomu se věnuje kolegyně Jana Magdoňová u nás hodně v rozhlase, zejména bych zdůraznil rodiče a jejich zveřejňování informací o jejich dětech. To dítě si nemůže rozhodnout o tom, v kolik bude spát, co bude jíst, kam se pojede na výlet. Nic z toho si nemůže rozhodnout. A taky nemůže rozhodnout o tom, co o něm rodiče zveřejní. To jako není úplně hezké vůči tomu dítěti, že? Samozřejmě dítě je roztomilý, když je prostě malý a pokakaný a hezky se směje, ale počkejte, až tady tu fotografii najdou jeho 12-letý spolužáci. No. A možná časem zjistíte, že jste ji třeba nahráli na nějaký web, který už dneska tak úplně nefunguje, takže je nemůžete smazat. Protože ten web je někde zaarchivovaný, jeho admin už ho dávno neadministruje, ale torzo toho webu pořád leží na internetu. Takže i tady tím směrem bych o tom přemýšlel. Jednoduchá funkce, tady se mi trošku rozbil odkaz, ale to nevadí, která se jmenuje Google Alerts. To, když se vám to nebude chtít hlídat vám samotným, ale zajímalo by vás, kde se o vás mluví na internetu, můžete si nastavit takovou jednoduchou službu. Jo, tam je napsáno, říká politolog, ale to díky bohu není o mně, protože já nejsem politolog, ale někde jsem napsaný v tom článku. A tohle je služba, kde vy si ji můžete nastavit, že se tam přihlásíte svým Google účtem, nebo tady si můžete nastavit dokonce nějaký svůj jiný e-mail a bude vám každý den, nebo možná dokonce každou hodinu, záleží, jak velký jste narcis, tak vám budou chodit informace o tom, kde se o vás píše na internetu. Jasně, člověk si může říkat, to je super, že se o mě píše na internetu, ale spousta lidí třeba nechce, aby se o nich psalo na internetu a tak je dobré se aspoň dozvědět, kdy se o nich na tom internetu napíše. Jmenuje se to Google Alerts, nevím, jestli to má český překlad, jako česky to je, nevím, jestli existuje něco jako Google poplachy. No. Samozřejmě můžete si tam nastavit úplně něco jiného. Pokud vás prostě zajímá bavorská klobása, nastavíte si tam bavorská klobása a dozvíte se pokaždé, když na internetu někdo něco napíše o bavorské klobáse. Jo. Dá se to použít na milion různých způsobů, je to zadarmo. Samozřejmě trošku vás to u toho sleduje, protože je to Google, že? Ale tak. Tak.
Zabředneme trošku někam dál. Pokud vám vadí to sledování reklamními systémy, bohužel neexistuje způsob, jak říct, já chci vidět tu reklamu, abych těm tvůrcům přispěl na ten web, ale nechci být sledovaný. Ten balíček bohužel přichází v jednom a nic moc se s ním nedá dělat. Dobrá zpráva je, že reklamní systémy jdou poměrně efektivně zablokovat. Tady jsem dal odkaz na ten nejznámější uBlock, který zase vyvíjí skupina dobrovolníků. Je to takové rozšíření do prohlížeče, které vám prostě zařeže reklamy. Ony nejenom, že vás nesledují, ale taky zmizí. Udělají váš život trošku pohodlnější, to si nebudeme nic nalhávat, žádné reklamy na YouTube, žádné, že si otevřete webovou stránku, kde se chcete podívat na zprávy a teď tam Béda Trávníček valí to kolo štěstí tam a zpátky, jo, tady ty věci, a u toho hraje dechovka. Ne, to už by se pak nemělo stávat ve chvíli, kdy tam ten nástroj dáte. Co je super, umí to zablokovat nejenom sledovací cookies, ale i ty otravné cookie lišty, který vás furt někdo nutí odklikávat, tak ty to taky umí zablokovat. No, je to hrozně pohodlný. Samozřejmě spousta, zejména třeba jako regionálních novin, je placená z reklamy. To znamená, že když tu reklamu zablokujete, ty noviny přijdou o peníze. Co s tím? Pokud vám na tom záleží, na tom webu, pošlete jim nějaký peníze. Předplatný, dneska už má každý nějakou darovací kampaň, pošlete jim 100 korun. Abyste měli představu, jedno zobrazení reklamy, nějaká setina desetníku, to znamená, že taková 100 koruna jim to na chvíli vynahradí. Na mobilním telefonu je to trošku složitější. Ne, že by to nešlo, ale tohle není IT přednáška, takže jenom řeknu, že jsem tam dal nějakou stránku z Wikipedie, kde je popsaná nějaká technologie, která se dá nasadit, ale tohle je věc, kterou už musí jako člověk trošku řešit. Chce to mít doma minimálně polovičního ajťáka. Je to takový hezký víkendový projekt, možná se odpojíte od internetu, ale získáte spoustu zkušeností a něco se na tom naučíte. Jakože i na mobilu tedy ty reklamy jdou nějakým způsobem blokovat. Jo? Není to i na mobilu beznadějné, ač ten telefon vás zdaleka nenechá tam dělat tolik věcí, co můžete na svém počítači. Tak, jenomže tady se bavíme o nějaké jako osobní takové obraně, zodpovědnosti, ale tak jako my všichni víme, že tady ty osobní rady, že zvládnou jenom něco. Jo? Jsme asi schopní každý donést, že tu petlahev, kterou já tady mám, tak ji potom tady odnesu do toho tříděného koše. Ale představovat si, že tím jako zastavuju nebo zpomaluju změnu klimatu, by bylo trochu směšný. No. To samé, když já si pořídím do kabelky pepřový sprej nebo do kapsy, tak jsem asi úplně nevyřešil problém s kriminalitou třeba v nějaké lokalitě. Že jo? To znamená, že asi by to chtělo hledat nějaké systematičtější, trošku jako robustnější řešení. Nejjednodušší je se ptát. Když se vám něco nezdá, tak se prostě zeptejte. Máte na to právo a to je nejenom nějaké morální, ale ono často je zakotvené v zákonech. Když už jsme se bavili o těch dětech, které si nemůžou rozhodovat o spoustě různých věcí, tak tohle je jeden z těch případů, o kterých si děti moc nemůžou rozhodovat. Děti musí chodit do školy. Na tom se asi všichni shodneme. Co když ta škola říká, a vy musíte používat ten konkrétní nástroj od Google nebo ten konkrétní nástroj od Microsoftu, který, když ho poprvé otevřete, tak je tam to okno a tam je napsáno, my o vás budeme sledovat bambilion různých věcí, souhlasíte, ano, ne. Jo, a teď ten člověk by mohl říct ne, ale paní učitelka říkala, že ty domácí úkoly najdu tam. Takže to není úplně dobrovolný souhlas. Jo? K čemu je nám souhlas, kdy člověk musí říct ano? Nemluvě o tom, že když je to dítě školou povinné, tak jak vůbec může dát takový souhlas? Že? Neměl by ten souhlas náhodou dát rodiče třeba? No a tohle otevírá spoustu otázek. Ve chvíli, kdy ty otázky položíte, tak můžu říct, že spousta institucí vám nepoděkuje. Ministerstvo školství bude jako jedno z prvních, které si zrovna v tomto případě krásně umylo ruce. To řeklo, to je zodpovědnost škol. To je super mít takový ministerstvo. Taky bych ho chtěl. Jo? Kdy ty školy, že nějakou jednotřídku v horní dolní hodí do toho problému, no tak si zkontrolujte, jak jsou nastaveny ty právní podmínky ve vztahu k tomu Google nebo Microsoftu. To asi nebude ta cesta, proto možná bude lepší se trošku ptát. Pokud se podíváme na západ od nás, tak tam se rodiče a obecně lidé ptají a v Německu se ptali tak intenzivně, až to německý úřad zakázal na všech školách. Podobné věci se dějí v Holandsku, ve Francii. To znamená, že někde už si uvědomují, že možná tady, jak si říct s těm dětem befelem, vy budete používat tady ten nástroj a ten prostě o vás bude sbírat ty osobní údaje a ukládat je do nějaké reklamní databáze. A prostě musíte, protože musíte odevzdat ten domácí úkol, který vám tam zadala paní učitelka. Takže to možná nebude ta cesta k vítězství. Takže tam to asi začíná, začít se na tady ty věci ptát. Nebojte se GDPR. Ono GDPR mělo v Česku takovou jako hroznou pověst, hrozná regulace, která zničí spoustu věcí. To se nestalo. A možná je fajn se teda podívat, co vlastně jsme s tím GDPR dostali z té Unie. Najednou zjistíte, že máte nějaká práva. Máte právo se ptát.
máte právo vědět, jaké vaše osobní údaje se kde shromažďují. Kdo je shromažďuje, co s nimi dělá. Pokud ty informace jsou nepřesné, máte právo říct, já je chci opravit. Já nechci, aby někde bylo napsáno, že mám 3 ruce nebo 2 hlavy a tak podobně. Nebo já chci, abyste ty informace smazali. Jsou tam výjimky. Ve chvíli, kdy zákon říká, že ta informace někde je, jako je to v případě těch rejstříků na začátku, tak tam si s tím výmazem jakože na své úplně nepřijdete. Ale všude jinde, ve vztahu zejména ke komerčním společnostem, zejména ve vztahu k nabízení reklamy, můžete říct, já si opravdu nepřeju, abyste o mě ty informace shromažďovali. Smažte je. Nedopadne to vždycky ideálně, protože je to zákon a ten zákon zase musí někdo vymáhat. Že jo? Jedna z prvních věcí, co se člověk naučí na právnické fakultě, je ta otázka dobrá, tak toto je ten zákon, toto jsou v něm ty obsažené normy, a co když já je nebudu dodržovat, tak se stane přesně co? To je prostě poměrně významná oblast práva. No a právě proto tady máme úřad, který se o to stará. Je to úřad pro ochranu osobních údajů. Vy se na ně můžete obrátit a můžete se ptát. Můžete chtít, můžete si stěžovat. Teď není to pro každého, nechcete tím trávit večery, ale možná třeba je to něco, třeba právě v případě těch dětí a té školy, ta škola řekne, ale musíte používat ten Google a nedá se s tím nic dělat a musíte rodiče a podepište ten papír, nebo bude zlé. Zavoláme na úřad a úřad řekne, že neposíláte dítě do školy, ono se nevzdělává, že ho bude mrzení. I takový jsou případy, tak se můžete obrátit na úřad. A můžete si to nechat od úřadu vysvětlit. Konečně máte někoho, ke kterému se jako můžete obrátit a on vám to vysvětlí a měl by vám to vysvětlit srozumitelně, jasně, neměl by vás zasypávat právničinou, pokud si to nepřejete, pokud si to přejete, tak samozřejmě. A můžete se tedy aspoň něco pro začátek dozvědět. Třeba se dozvíte, že nemáte pravdu, ale aspoň se dozvíte proč. To znamená, proto tady ten úřad máme. Bude to vždycky optimální? No nebude, ale ten úřad to někdo musí naučit. To znamená, že se na něj ty lidé musí obracet a ten úřad si pak vybuduje tu svou agendu. Jo, taky je to vlastně poměrně mladý úřad, když ho srovnáme s těmi ostatními, co máme. Tak a samozřejmě, pokud vás to trápí ještě víc, tak se můžete zajímat o to, co se děje. V Česku máme nějaké neziskovky, třeba Juridicum Remedium, což je poměrně stará neziskovka česká, která se věnuje právě ochraně soukromí, mimo jiné rozděluje třeba ceny Velkého bratra, což mimochodem vás by to tady mohlo pobavit, když na tohleto téma jako dělali nějaké zjišťování před pár lety, tak my máme všechny ty ceny toho Velkého bratra spojené s tím Orwellem a nikoho by jako nenapadlo, že by to bylo něco jiného. Ale když se potom dotazovali vlastně v mladší generaci, tak si jako mladší lidé mysleli, že jsou to ceny té reality show, která se jmenuje Velký bratr. Jo, a říkali si, ježiš, tak to bude jako nějaká reality show prostě o nejlepšího herce nebo něco. Ne. Ona i ta reality show se jmenuje podle toho Orwellova Velkýho bratra, ale prostě tohle už se nějak ztratilo v překladu, protože jsou tam všude ty kamery. Že? No, takže je tady nějaká tady ta neziskovka, můžete se třeba podívat, co píšou na webu, posílat nějaký newsletter, tam se prostě dozvíte něco v češtině. Když do toho zabřednete trošku hloubš, tak zjistíte, že možná jsou tady nějaké složitější problémy, kterým se v Česku věnujeme. Tohle je třeba záznam, ta mapa nahoře, jednoho dne mého pohybu, tak jak ji zaznamenal můj mobilní telefon. A nedělo se tak v rámci žádného reklamního systému, ale udělal to přímo můj mobilní operátor a neudělal to proto, aby mě mohl sledovat pro nějakou reklamu a udělal to proto, že mu to přikazuje zákon. Všechny mobilní telefony v České republice jsou ze zákona sledované, jejich poloha a informace o tom, s kým komunikují. Děje se tak půl roku zpětně a ukládá se to do nějaké velké databáze, která je k dispozici bezpečnostním složkám. Tak ty to nebudou zneužívat. Na iRozhlase jsme popisovali, že vyšetřovatelé z prvního oddělení přesně to dělali. Prostě měli známého u Vodafonu, tak získávali ty informace i bez nějakého povolení státního zástupce. I to se prostě stává. Jakmile někde leží nějaká velká hromada informací, tak se prostě nabízí, že nebude používaná úplně optimálně. I proto se tomu věnujeme v rámci nějakého soudního sporu, kdy se snažíme státu vysvětlit, že možná není nejlepší nápad tady to sledování mít takto plošné. No, že pro odhalování kriminality by možná stačilo nějaké méně plošné. No a samozřejmě je dobrá věc se podívat občas přes hranice. Protože my se tady bavíme o tom, co se tady děje na tom našem malém českém písečku, ale pokud se podíváme třeba do Evropy, tak teď se nám tam formuje nějaká nová regulace, která má za cíl začít velmi podrobně sledovat informace o tom, jak spolu lidé komunikují. Ty cíle jsou jako veskrze pozitivní. Cílem je zabránit terorismu,
zneužívání dětí a obecně jiné závažné trestné činnosti. Což je asi věc, proti které nikdo z nás mít námitky jako nebude. Problém je, že lepíme vlastně na každého tu nálepku potenciální terorista, potenciální dětský pornograf, potenciální vrah. A na základě toho tedy budeme, nebo bychom chtěli teoreticky, vlastně číst a filtrovat všechnu jeho komunikaci online. Což není úplně pozitivní, že? Možná i na tohle by bylo fajn se podívat, zajímat se tedy o to, co se děje na západ od nás a případně se tedy ptát našich vlastních zákonodárců, kteří často mají možná jako spoustu problémů s tou domácí politikou, že je jim trošku jedno, co se třeba děje v té Evropě, ale ono to na nás má často možná i větší vliv než nějaká drobnější domácí politika. No a to byl závěr, to je ode mě všechno. Já to vrátím na začátek, abyste tam měli ten kontakt. Prezentaci snad dostanete, teda určitě dostanete. Není v ní nic tajného. A asi pokud se chcete na něco zeptat, tak se ptejte. S někým se fyzicky rozpráváte o nějaké věci a v průběhu pár hodin vám na to začne skákat reklama. Či poslouchají nás mobilní telefony. Počúvají nás mobilní telefony. A najednou zjistíte, že když si představíte, že u vás doma něco nahrává nepřetržitě, všechno, co se tam děje, tak asi tam bude spousta různých citlivých informací. Toho, že vlastně sbírá informace z té klávesnice, takže všechno, co zapisujeme, včetně hesel a všechny stránky, co navštěvujeme a všechny ostatní věci, co na tom mobilu děláme. TikTok třeba, když se bavíme o tom, jak by mohl sledovat, jaký stránky my navštěvujeme, tak ten způsob není, že nějak jako magicky vidí všechno, co se děje v našem telefonu. Tak ano, máme tady sociální síť, u které víme z rozhodnutí Nejvyššího evropského soudu pro lidská práva, dokonce ve dvou případech, že informace, které přes ní sdílíme, tak sledují tajné služby. A my to víme, není to žádná konspirace, a není to TikTok. Jak moc anonymní je v prohlížeči anonymní režim? Ve chvíli, kdy používáte prohlížeč od reklamní firmy, tak musíte předpokládat, že to o vás sbírá opravdu hodně. Nicméně ten obskurní článek někde pořád visí na internetu, kde jste vy v poutech, jak prostě se snažíte zubama odtáhnout kozu sousedovic, nebo já nevím. Nevím, jak moc jako tady někdo v publiku, ani po vás nebudu chtít zvedat ruce, to, tu technologii zná, je to nástroj, který slouží k sdílení filmů, hudby a prostě tady to v obsahu. A je tam nějaký soubor, který obsahuje nějaký věci, lidi to většinou zahodějí. Ty nějaký věci jsou informace, kdy vás identifikovala veřejná správa. Prostě jdete na koncert a tam u dveří je papír, hej, všichni, co tady budou, tak je prostě vyfotíme ráme na Facebook. Pecka. No, tak a když se vám to nelíbí, tak sem nechoďte. No to je paráda. Facebook za to teď dostal pokutu jako opravdu hodně masivní, to si myslím, že už jako pocítěj. No a teď jako jeden člověk tady opravdu nasekal tady tomu, řeknu, reklamnímu biznisu škody, kde se budeme bavit o stovkách miliard dolarů. To je na jednoho člověka docela solidní výkon. Ano. To je úplně zjevně nelegální, že to tříská dveřma. Jakože to takhle řeknu, jo, to se prostě nesmí. Ale pokud jste běžný uživatel a máte moderní aktualizované zařízení, vyhněte se antivirovému softwaru, prosím, obloukem. Nerad bych jakoby někomu vkládal nehezké záměry, ale to, že všechny tady ty organizace velmi ostřebují proti zrušení rodných čísel, tohle asi bude jeden z těch důvodů. Nicméně, co je hlavní výhoda, nebo respektive nevýhoda rodného čísla? Nevýhoda rodného čísla je, že je